Ve Vtáně u Mostu se o víkendu konala pouť. Probíhala v areálu bývalé školky v sobotu 15. září od 13 hodin. Pro všechny bylo připraveno občerstvení, zábava a atrakce pro děti. Program, takže je to vaše. Jak se ti líbí tady ve Vtelně a jak se ti líbí to namalování, který máš na obličeji? Hezký. A budeš tady i příští rok, nebo byla jsi tady loni třeba? Tady jsem nebyla. A odkud jsi? Z Broňan. A líbí se ti tady a budeš tady i příští rok? Asi jo. Tak jo, a nechceš tancovat tak jako tady holky vedle? Tancuješ, vy? Jo. Všem krásně zatancovali děti z tanečního klubu Kamily Hlaváčikové. Jejich vstupů bylo několik a všechny se líbily. Do pozoru! Do pozor! Tak to skáču opice! To žádnou opičku uděláme! Tak to skáču! Tady máte dneska spoustu svěřenkyň, krásně tancujou. Kolik jich tady dneska máte? Dneska by jich tady mělo být zhruba asi 50, protože ještě jsou některý na prázdninách, ale jinak bych správně, tady mělo být kolem stovky, ale to se nám úplně nepovedlo teď po prázdninách ještě dát dohromady. Máte v určitých dost širokým věkovým rozložení. Od kolika do kolika? Tak dneska tady na této krásné slavnosti máme děti od 3 do 15 let zhruba, ale v tanečním studiu samozřejmě tančí děti i starší, takže do 18 let. A ty nejmladší? Ty nejmladší jsou 3 letý. A jak s nima bojujete? Oni jsou nejšikovnější, já bych skoro kolikrát řekla, že jim to opravdu jde a hlavně, když něco spletou, tak jim to každý odpustí. Prkínky. Já jen prozradím tady na tu skupinku. Dneska jsi tady krásně tancovala. Jak se ti tady líbí vůbec ve Vtelně? Dobře. A už jsi tady někdy tancovala, nebo to bylo poprvé? Já nevím, asi poprvé. A budeš tancovat i příště? Nevím. Děti čekal pirátský program, zahrála živá hudba a dorazil motorkářský gang Divočáci Vtelno. Jsme tady na Vtelenský pouti. Po kolikátý vlastně už se Vtelenská pouť koná? No, já si myslím, že to bude takový 7., 8. rok, protože založení jsme byli 2010, ale dělali jsme to různě na faře, pak tak nějak po různu, a my jsme takový 8. asi přibližně. Dneska je nádherný počasí, úplně exkluzivní. Jakou očekáváte návštěvnost? No, přiznám se, že jsem se toho trošku bál, když ten náš vlastně ten post na Facebooku dalo tam i město, to sdílelo a ten dosah byl 10 000 lidí, tak jsem byl trošku ve stresu, že se sem všichni vejdem, ale myslím si, že reálně těch 1 000 lidí se tady za ten den vystřídá. Dneska je den, kdy se konají i hornický dny, třeba v Bílině, v Jirkově a podobně. Neměli jste strach víceméně v uvozovkách, jakoby z konkurence? Ne, nemáme strach z konkurence. Co jsem teda strašně rád, a to bych vyzdvihnul, že jsme se domluvili, nebo víceméně domluvili konečně s městem na tom, že si nelezeme do zelí, co se týče mosteckých slavností a vtelenský pouti. Protože ta vtelenská pout má vlastně tu tradici v tom, že se to týká samozřejmě kostela, povýšení svatého kříže a tak. A má to určitý datum, který my teda dodržujeme, nebo snažíme se držet. Já myslím, že v neděli bude i mše poutní. A jsem rád, že vlastně si vycházíme vstříc tady v tom, i s městem. A to, co se děje v Želenicích, nebo v Obrnicích, nebo v Bílině, se nás samozřejmě moc netýká. Muchomůrky bílé.